úspěšní lidi. To nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte u další topový dvouminutovky, tentokrát s pětkou válečných zbraní, které jste pravděpodobně neznali. Jako měla být bomba tsunami. Během druhé světové války mělo jít v podstatě o tektonickou zbraň, která by mohla vytvořit za pomoci ohromných podmořských výbuchů ničivé tsunami. To mělo způsobit škody na pobřežních městech nebo pobřežní obraně. Plány na podobnou zbraň ale měli i Sověti. Mělo jít o torpédo s jadernou 100 megatunovou hlavicí, které mělo být odpáleno v bezpečné vzdálenosti s tím, že by bylo vybaveno časovacím mechanismem. Souvisejícím konceptem byla i takzvaná skákající bomba, která byla používaná ve druhé světové válce, aby byla schozená do vody jako prostředek ke zničení německých přehrad. Během dalších odskoků měla pak způsobit ztráty průmyslové kapacity, včetně rozsáhlých záplav. Jiné verze měly prostě doskákat na břeh a ničit. Jedny z prvních chemických zbraní se objevovaly už ve středověku, kdy se věřilo, že se smrtelné nemoci přenášejí zapáchajícím a zkaženým vzduchem. Pokud se tehdejší vojevůdci rozhodli zaútočit na nepřítele biologickou zbraní, muselo jít o něco hodně smrdutého. Přes hradby obléhaných měst se proto házela těla mrtvých zvířat, exkrementy z žump nebo i mrtvoly lidí, kteří podlehli dýmějovému moru. V městech pak měly způsobovat následné pandemie. Do gay bomby americký zbrojařský průmysl investoval miliony. Jak už název napovídá, měla měnit vojáky na homosexuály. Ještě v roce 1994 americké ministerstvo obrany o jejím sestrojení vážně uvažovalo, s tím, že by se na nepřítele prostě svrhla směs chemikálií, která by bojující vojáky doslova donutila vzájemně se do sebe zamilovat. Během následujících sexuálních orgií by byla jejich pozornost odvedena od boje a nepřítel by se tak stal snadno porazitelným. Děsivě zní podtlaková psí bomba, která spočívala v přidělání bomby na psa vyškoleného Rudou armádou během druhé světové války. Psi měli na svých tělech krabici nebo balíček naplněný pyrotechnikou se svislým kolíkem, který by vyčníval směrem dolů. Při podlézání tanku by se kolík stlačil a nanesená nálož by vybuchla. Exploze by poškodila tank a psa zabila. Později se od užívání psů ve válce upustilo, i protože Němci začali používat na psy plamenomety. Tak jaká zbraň vám přišla jako největší bizár? Dejte koment, like, odběr se zvonkem, těšte se na pokračování a zase pozítří. Adios amigos, čus!